Vítejte na Základní umělecké škole v Krnově. Jmenuji se Kamil Trávníček a jsem ředitelem této příspěvkové organizace. Naším zřizovatelem je Moravskoslezský kraj. Jsme středně velká škola, jejíž kapacita je 600 žáků. Ta mezera, nejdřív z jedné strany, pak z druhé strany. Dejte si na lišky a medvědy, ano? Jo, tak medvěd je kváta. Si myslím, že je poměrně pestrá, děti se učí kreslit, malovat, zkoušíme taky jednoduché grafické techniky, zkoušíme keramiku, pracujeme se sádrou, s nejrůznějšími materiály, no co nás napadne. Až to doděláme, tak si naříkáme, jak buď to budeme tisknout tiskařskou barvou. V čem jsme šikovní? Já bych řekl, že jsme v některých věcech i nejlepší. Máme tady prostě velmi kvalitní soubory, které dokáží držet vysokou uměleckou úroveň. Tady učím čistěvé nástroje, to znamená lesní roh, to je můj obor vlastně, který jsem absolvoval na konzervatoři. A mimo jiné učím taky trubku, bas, křídlovku. Pokouším se učit i některé své žáky, kteří hrají právě na ty bas, křídlovky, na trombón, což je pro mě teda dost jako taková závažná věc, protože je to trošku technicky jiná záležitost. Hodin, ale vlastně z celkového studia odnést určitý vhled do divadelní práce, do literatury, do světa, v podstatě asi i kultury celkově. Měli by se naučit pracovat se svým slovem, se svým tělem, což vlastně pak využijí nejen při přednesu, ale také třeba ve svých určitých povoláních. Může to být, ať to může být pedagog nebo třeba právník. Zpěvačka. Plavčí. Já jsem kluk, který se opaluje. Snažíme se být otevřenou a bezpečnou školou pro všechny. Mezi našimi žáky jsou žáci velmi kvalitní, kteří mohou dosahovat vysokých uměleckých ambic, ale i také kvalit. Ale věnujeme se také dětem, které si chtějí vytvořit jenom nějaký krásný vztah k umění. Ambicioznější samozřejmě mohou pokračovat na konzervatořích, na vysokých školách, na pedagogických školách. Ti méně si můžou jenom hrát, mohou jenom zpívat, mohou rozdávat radost. Nejenom sami sobě, ale taky třeba i ostatním v rodině. Na různých takových hlasových cvičeních, můžeme si ukázat, se rozespívají hlasivky a pak už se cvičí písničky a dávají dokupy nějaké i dvojhlasy, zkoušíme a kánony a to všechno prostě na vystoupení. A teď forte. Forte. Chci je pochválit, protože ty větší dávají vzor těm menším a na úspěchy se chystáme teprve. To všechno přijde. Momentálně mají výuku klasického tance, to znamená všechny klasické prvky, základy, které se můžou naučit. A bez klasické baletní průpravy v podstatě žádný tanec dál nemůže efektivně fungovat.
jmenuji Daniela Vesela a hraju na kytaru. Já se jmenuji Marek Rybníček a hraju na flétnu. Upřednostňuji metodu hry, protože jsou to děti, které letkdy nechodí ještě vůbec do školy, takže jsou to děti předškolního věku, 5-6 leté. Někteří chodíte, někteří nechodíte, to máte pravdu, ale třeba Adamek ještě nechodí, že Adame? Až od září začneš, je to tak? Je to tak. Takže vlastně neumí číst, neumí psát, takže všechno se přizpůsobuje tady tomu. Kteří ano, ale když přijdou v září, tak neumí nic. Dlouhou čáru až dolů. Prima. Tak a vznikala nám ta parádní pavučinka, jako vždycky, že? Podívejte. Už by ten pavouk nespadl, už by tam zůstal. Myslím si, že atmosféra v kolektivu je velmi dobrá. Jsou to velmi šikovní kolegové, velmi pracující lidé a také výborní pedagogové, kteří mají rádi své děti. Mám radost, když vidím ty svoje žáky na tom pódiu a když jim to obecenstvo tleská. Baví člověka, když má šikovného žáka, který je proto zapálený a má výsledky a prostě navíc třeba mě inspiruje. Tady mám zrovna jeden takový příklad. Je radost se dívat, co těm dětem vzniká pod rukama a i se určitě v nich, nebo v těch jejich pracech se odráží i to, jaké to dítě je. Mě baví, že ta hodina je pokaždé úplně jiná a i když se poctivě připravím, tak je v podstatě vždycky jiná, že musím improvizovat a to se mi strašně moc líbí. Hudba jako taková nesmí být starost, ale musí být hlavně radostná a aby děti odcházely z hodiny velmi usměvavý, radostně, aby se chtěli opětovně za týden příkladu na další hodině i nadále navrácet a aby tu hráli a hráli písničky, skladby i hudbu, která je baví a baví i jejich okolí. Představit, i když se jí vlastně nevěnuju profesionálně. Hra v souboru, tak ta člověku vypěstuje to, co se mu potom hodí celý život. To, že vlastně součást celku, to, že ví, že někam patří, to, že ví, to, jak v tom celku funguje, tak se na tom celku projeví. Takovým tím současným žargonem prostě týmová práce. Vizí naší škola má docela dost. Hodně jich plníme, hodně se nám jich podařilo tedy splnit, ale já teďka vnímám v tuto chvíli takové dvě největší, nejdůležitější. Tou první vizí je dobré jméno a tradice. To znamená zachovat si tu 70-letou tradici, udržet ten stav a ještě možná i více zatlačit na kvalitu vzdělávání. A další takovou vizí druhou je kulturní povědomí a dobré jméno s Městským úřadem Krnov, protože Městský úřad Krnov, ačkoliv není náš zřizovatel, je náš velký partner a dobrý partner a my si ho velmi vážíme a těšíme se na další vzájemnou spolupráci.